Za kulturou bez omezení. Od začátku února se už lidé při vstupu na kulturní nebo sportovní akce nemusí prokazovat certifikátem bezinfekčnosti. Od poloviny března už taky diváci můžou odložit respirátory nebo roušky. Divadelní sezona v Mohelnici tak mohla naplno začít. S pidlou v zádech. Takový název nese první představení, které letos Dům kultury v Mohelnici divákům nabídl. Hra měla premiéru už 4. června 1981. Stala se divácky nejúspěšnějším titulem v repertoáru skupiny Josefa Dvořáka a ačkoliv bylo od té doby mnohokrát uvažováno o jejím stažení, byly dokonce stanoveny termíny, kdy bude hrána naposled, prokázala podivuhodnou houževnatost a nezničitelnost a vždy znovu se vynořovala do světla reflektorů. Poskytuje totiž prostor pro řadu brilantních klaunských čísel Josefa Dvořáka, ale taky svérázný humor, jehož kmotry jsou na jedné straně Beckett a na druhé straně Hašek. Postavička prostého lidového chytráka se zaplétá v šachové partii mocných. Vedle Josefa Dvořáka se divákům v Mohelnici představili Markéta Hrubešová, Rostislav Trtík, Karel Gult a Dagmar Šlerová. Josef Dvořák nám po představení poskytl krátký rozhovor. Tak pane Dvořáku, s pidlou v zádech na jevištích od roku 81, čím podle vás je, že to má takový přesah, že to vydrželo až dodnes? My máme radost, že to vydrželo až dodneska, ale čím to je a kde je to tajemství, to jsme neodhalili ještě. A jsme připraveni hrát dál, třeba na to přijdeme. Ale kdyby se to dalo odhalit, tak si myslím, že každý divadlo, který nastuduje inscenaci, by tenhle trik nebo tohle kouzlo, tohle zaklínadlo chtělo použít, ale jsou to věci, které jsou nad naše chápání. Jak se ta hra v průběhu těch let měnila? Byly tam nějaké aktualizace? Tak u hry, kterou hrajete 40 let, tam musí být aktualizace, protože jsme autorský divadlo, autorští herci, takže by to nějak nedávalo smysl, kdyby se věci neobjevily ze života, který jsou okolo nás. Ale řeknu, že to není cílem, že kvůli tomu nehrajeme teda. Nebráníme se, jsme rádi, když můžeme připomenout něco, co se kolem nás děje, ale to divadlo je velice dobře napsané. Napsal ho Pavel Fiala, napsal ho skvěle, že ani my ho neskazíme. Jak se hrálo dnes v Mohelnici, jaké bylo publikum? Sami jste viděli, sami jste sledovali to představení, výborný. Ale nás to nezaskočilo, protože s takovouhle laskavostí a chutí je víceméně po každý to představení přijímané. No, kdyby to tak nebylo, to nehrajeme, že? Ale že každý z těch lidí přišel sám o své vůli a odcházel spokojený a odcházel nadšený. Já si myslím, že několika lidem, nebo mnoha lidem, nebo možná všem, kdybyste položil otázku, o čem ta hra byla, tak pokud si nepřečet program, tak vám na ně odpoví. Jak na ně odpovídáte vy? Kupte si program.